Postavte se, pane navrhovateli, v tuto chvíli, postavte se, ale okamžitě. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun. Jak se mi... Hlavně, že si jim může něco stát. Ale co tady furt rozvíjíte za nějaký teorie do... Tady má vyslíchat právníci a ne tady soudce, že jo? Prosím, postavte se. Pane, tak tady děláte z toho cirkus akorát. Tady se jedná o nějaký věci, manželka na tom není dobře, tak já nevím, proč tady šikanujeme zbytečně. Pane navrhovateli, já vás přeruším. Ale už se tady akorát do soudu. Jo. Dobře, já pravděpodobně zjišťuji, že jste zešílel. Za urážku soudu vám v tuto chvíli uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun. Je vám zřejmé chovat? Posaďte se. Paní svědkyně, už ti říkám taky. Postavte se, pane navrhovateli, vyhrožovat už vůbec tady nebudete. Opusťte okamžitě soudní síň. Já to nikam nejdu. Já tady svou ženu samotnou nechám. Okamžitě soudní síň, aby tady byla sama. Nekřičte na mne. Justiční stráž, okamžitě justiční stráž. Odveďte pana navrhovatele. Já nikam nejdu, tady je moje žena. Okamžitě odejděte. Hlavně nic neříkej. Okamžitě odejděte. Nechte se od něj už ovlivňovat. Řekněte tady panu soudci popravdě, jako no, to je. Znáte pana navrhovatele? Já vůbec neznám. Zaplať pán.